A jak začnete spolupracovat s tím nápovědním systémem, abych to tak řekl, tak chodí krásné věci. Jednou jsem měl takovou osobu netrpělivou, nelíbilo se jí, že jako se to mění pomalu a to bývá tohle, to některý mají. A já jsem vám tak jako se otevřel a přišlo, mě to chodilo ve verších, tyhle ty zprávy, to byla nádhera. A tady přišla krásná větička. Kam už dávno dorazila duše, hmota ještě dlouho kluše. To bych sám nevymyslel, jo? Ale je to vzkaz pro netrpělivé. Skutečně, to naše psychično vibruje rychle, ale ta hmota, to je lenochlínej, tam to trvá prostě. No? Takže buďme trpěliví. Ochotní trpět. No? A ono, nečekejte, že změny se mohou dít zase až tak rychle, protože co už je ve hmotě tak a v pohybu, tak má setrvačnost, že jo, a tendenci trvat, a vy byste to teďko chtěli rychle změnit, no tak musíte pro to hodně podniknout, proto je ta etikoterapie založená na aktivitě toho nemocného, a proč bych se dřel já, když se může dřít on, jo. I to on si to zařídil, zavinil a... No ne, nás učili, že jako doktor přejímám vlastně zodpovědnost, umřel mi pacient, no co to je za řeč, no ne, že by jich byla hromada, ale ne mě, ale on sám sobě, jo, protože co, kde je tu ta zodpovědnost? Kolegové, komu umřel tento pacient? Já jsem slyšel o setrvačnosti včera výborný vtip, že Rubíčkovi jsou u Kónů na večeři. A druhý den se potkají a Kónovi říkají: Rubíčkovi, my musíme říct jednu věc. Včera, když jste odešli, my jsme zjistili, že nám zmizely stříbrný příbory. My teda za hodinu jsme je našli, ale ten špatný pocit zůstává. Teda, že tu dneska bude takhle veselo, to jsem ten pocit neměl teda. No vidíš, a pak zůstane dobrý pocit. Ono taky záleží, jaký pocit zůstává, že jo. Na co se člověk upne z těch pocitů a ty vlastně si jako pěstuje. Vyživuje je hezky v tom svým poli nějakým, nebo ve svým mysli. Opakuje, utvrzuje, den za dnem jako kilíčko po kilíčku. Se tam zabídlí nějaká představa, která třeba, jak ty říkáš, mylné přesvědčení, mylný předpoklad, ale on se stává tou pravdou, tím opakováním. No ale takhle to máme celá společnost, že my jsme přesvědčeni, že nás vedou ti nejlepší třeba. Teď mi to nějak ujelo. Nechtěl si to nějak korigovat, prosím tě. Teď jsem... Ale tak prostě nestahuj trenky, dokud brod je ještě daleko. Teda dokud hrad je ještě daleko, chci říct. Nějak se z toho ven prostě dostat musíme. Ano. To jsme se dostali teda. No. Já chci říct, že etikoterapie je... léčba nejen jednotlivce, ale je to i léčba společnosti, že jo. A je zajímavý, že jisté paralely tam jdou vždycky najít. Když si vezmete, jak probíhá uzdravování jednotlivce, tak to je taky
nadšení a teď se začnu uzdravovat, a, ale pak vám to nadšení nějak popomine a je tam takový plato na tom grafu, kdy se to nikam nehýbe. A dokonce je tu prostor pro návrat starých struktur v tom člověku, že jo. Ten zvyk má železnou košili, toho nesetře se ten tak, no ale když si to vemete ve společnosti, není to to samý. Vzpomeňte na tu revoluci, kdy jsme cinkali kdečím a po nějaké době už je tu zase jakýsi návrat starých struktur, že jo, a celé to nadšení je někde pryč a no, tak jsme se zase dostali.